Vybuchl vulkán! Všichni jsme zemřeli. Víš, to se děje, nejde to sopka! Není to vezu! Vy jste to taky říkali, že jo? Dobře. Že to vezu! Že tak tam stěpáš, že úplně vezu! Ještě strašně, musíme k moři, moře je tam! Musíme rychle k moři, abychom se zachránili! Ježiš, to je strašný! Určitě to bude pokračovat! Ježiš, ty smary, já musím pryč, už já! Musím pryč k moři, aby ho stále zasáhlo to lak! Ari, to mi se pryč! Ježiš! Pojďte pryč! Ta sopka! Zachovejte paniku! Nepanikařte! Víte, co říká? Pojďte běžet pryč! Musíte odběhnout pryč, jinak se vám něco zbývá stane. Utíkejte rychlejc, jinak vás zase bezpečný popel. Poběžte, budou další výbuchy. Nesvič! Nepropadejte panice, prohrál jsem! Třetí, první, dva, tři.